Zdravím vás, pánové, vítám vás u zase další hry. Přísahám, budu točit Forest, ale teď jsem se chtěl podívat na tady tuhletu hru. Vítám vás u fanmade hry Hello Neighbor Alternative Reality, což je hra, která prakticky vzala jak kdyby takový ten koncept těch původních alf. A nemyslím alfa 3 a navíš, právě ty ne, spíš alfa 1, pre-alfa a možná trošku alfa 2. Z toho udělala tak nějak svoji hru a tuhle hru jsem hrál, ještě to nějak před rokem, když to ani nebyl pořádně jako release, teď je release verze 2. něco, takže se na to chci podívat, protože jsem na tohleto hru nedávno viděl jako hodně videí a chci to po dlouhé době hodně jako zahrát. Hello Neighbor je série, kterou mám opravdu hodně rád, mrzí mě, jakým směrem se vydali. Štve mě, že nezůstali u toho začátku, teď jako jsou nějaké líky ohledně Hello Neighbor 3, tam vypadá, že by to mohlo být tak trošku dobré, ten main developer Nikita, kdyby to na něm nechal ten tajný build, tak by to mohlo být jako docela uvařeno. Ale dost o tom, dost o obyčejném Hello Neighbor a o tajný buildu. Jdeme se podívat na tohletu hru, jenom ještě rychlá vstupka, protože jsem to video neřekl pořádně. Tahle je fanmade hře, je taková speciální věc, která bude hodně důležitá pro zbytek toho videa. A to je to, že pokaždé, co vás soused chytí, tak se vám resetne celý progres. Hello Neighbor Alternative Reality. OK. No. Damn. Kryp, OK, jdeme. Kamo, ty vole, co mu dělá? On strong baby zell. Co vymyslíš, ty p***? Panik. Kámo, to už hraju? Ne, to je scéna ještě. Ty vole, ale děcko už by mohlo přestat jako. Řve furt stejně, kámo. Děcko robotické hell. Nakoukneme, nasisneme. Ukaž, co tam máš. Ty vole, ty a dost, ale hej ty vole, jako docela metal door. Kámo, já se tě ani nedivím, že jsi to děcko zavřel, já se tě ani nedivím, kámo. Jako pane, já se vám vůbec nedivím. A dost. Pito, ne? Hej děcko, fakt, já už bych tě zavřel taky. Co to bylo, kurva, za sound? Trošku bych to poexploroval, předtím než se vrhneme na ten jeho barák, což byl většinou úkol jako tady těch starých. Nebo i nových Hello Neighbor her. Trošku bych se mrkl jako máme tu něco, nemáme. My jsme už jako komplet na stěhování, no. Yes, tak kontrol si trošku pamatuju. Ečko, jasné. Fkem se berou věci, myslím, ne? Nebo Ečkem. Fkem. Jo, a když to podržím, nedám tohleto yes, tak to pustím. Teď tím toto položím a když to podržím obě, tak to hodím. Kámo, rotačák. Ty vole, kámo, jestli tady můžu jestli ho můžu něčím zpomalit, tak to by bylo hodně efektivní zbraň. Tak to je lednice, pičo. To teda moc si tam toho nedám, ale Boris by si mě jako uklidit, já si možná uklidím sám za sebe, jako tohle to je docela asmongol type shit, ty vole. Nemáme tu, máme tu baterka se nám bude hodit. Půjdeme se na to podívat, já tuhletu hru, měl jsem asi hrát později, jo, teď jsou nějaké 4 hodiny venku, už je venku skoro tma, vole, před chvílou jsem došel ze školy, ale jako nemá to úplně tu atmosféru, kterou by to asi mohlo mít. Hovno. Tady musíme něco s tím dělat, tady to v tom je nějaká věc a v tom musíme něco dělat. Si pamatuju, že v tom byl nějaký... Ty pičo, pozor, nemůžu mě vidět. Ovno, aktivace. Ty vole, jako, jsem trošku pochcený. Jako, protože ono, když to tady vole, když tady něco pojebeš, tak ono se to všechno resetne, to je na hovno. Hovno, to budeme potřebovat taky, vole, přemáčknout. Já jsem si chodil okolo jeho baráku možná normálně. Já se mu dostanu asi do obyváku. Ty pič! Kde? Já neviděl! Kde jsi byl? Hej, má ten klíček měl v Alfa 2, no. Ale se mě nevidíš, blbečku. A má ten klíček v Alfa 2, že mu to musel zebrat, to by bylo hodně dobré. Nevidí, nevšímá, ignoruje. To je based. On si vůbec... Kam já jsem si tam někde leze. Ok, půjdeme, tady tohleto.
Podle mě Socha doleze. Počkáme, on teď doleze. No už to těším, vole, jak tam hrkáš těma dverama. A jdu do piče. On sem doleze, vole, bez tak. Protože já jsem teď udělal docela rámo, tolik jsem nadupal. Slon type shit. Já bych mu podle mě to, já vím, že ve dvojce se dalo udělat to. Serum se nějaké toto vzal z léky nějaké na spaní a dohodil z mu to do mléka. Ale já se bojím, že on teď doleze a nebudu to moc udělat, vole. Drapně za kokot a pošle mě do hajzlu. Ty vole, si nevím, vzal metlu normálně. A jdu do piče. On šel chcát. Tak počkej, proexplorujem tu. Jde. Nejde, si dělám kecky, kámo, co si myslíš? Ty pičo, kámo, ta hudba, vole. Já na vás koukám ze poza stínu. Já nejsem váš stín, vy jste můj stín. Vy nevíte, co se děje tady, jako vy nevíte vůbec nic. Potřebuji jít tam, kurva. Proč tam lezeš? No, zkusíme to znova. To je právě na téhle hře docela blbé, že jako je to, jak bych to popsal, prostě restartne se všecko, jakmile zdechneš. Dobré, ale les. Les! Kde? Nevíš si moc. Nejsi kdo ví jak chytrý, vole. Hajzle. Ty vole, dobré. Já mu teď můžu vlézt do kvartíru a nadělám mu. Já mu můžu teďkom vlastně nadopovat to mléko. Yes! No, zrovna tam máš to mléko, ty hajzle, já tě ho chci nadopovat. A on ho jednou za čas pije. Ty skáčeš jiným způsobem. Prosím, já chci umět skákat jako ty. Kam spadly ty léky? Kámo, neříkej, že jenom... Tak si vezmu to mléko. Tady! Yes! Máš nadopované mléko, hajsla, užij si ho. Co dělá, vole? Sere teďkom? Nechči je... Ne, kámo, není tady. Nebyl tady v této polovině. Počkej, tak kde je? Ne, já jsem to nebyl. Jak pič. Otoč je na patě, otoč je na patě, tam, no. Tak si dáš mléka a pak půjdeš hajat a my můžeme jít do druhého patra, aktivovat víc obrázků. Dej si mléčko. A se šel uhnul jsem pro jistotu. Jestli zmizí to mléko, tak jsme vyhráli. Nebo jako ne, plně, ale částečně. Ne, proročkám, lezeš, dej si to mléko! On šel hájat tady tak. Všechno je dobré, mít, že... Oh shit. Co to je, kámo? Tady to v betě vůbec nebylo takto. Kurva, on se obudil. Dobré, haja. Tady to chce zelenou lampu. Jo, ta byla v opiváku. Ona byla v opiváku. Když ho neprobereme, bude to v pohodě. Halí, belí, kotě, zelí. Dělalo haja, dobrou noc. Třeba ho uspala ta hudba, kámo. Ok, tohle to máme. Ne. Tyva, to už jsme měli progres jak kokot. Nevadí, jdeme to zkusit znova. Do piče! Ok, ty už pak nevím, kámo, kam mám jít na ty obrazy vyjebané, ale... Kolik to chce? Ještě 3. To fakt nevím, kámo, kde mám náš brachat. Blbý. Tady byla skříň. Tak dobré, naschle! Hovno, já můžu rozjebat okno! Hovno, jsme safe! Ty vole, špica, kámo, ještě jsem, vole, rozjebal to okno, kámo, kdybych to nemohl rozjebat, tak jsme v hajzlu. Já fakt nevím, ale kam borci, jako už. Není tady, v kuchyni nějaký obraz. Je, tady.
Takže obyvák. Ty kokote. Tak to si já prdel. Jo. Mám kluč, je dobré. Teď se můžu odemknout tu zadní místnost. Já půjdu na tu lampu. Sem doleze, půjde navrch, my to oběhneme, půjdeme do zahrady, vymontujeme ten žebřík, jestli to půjde. A je to uprdele, tady ti dám toto, tady ti dám toto, tady si vezmu toto. Běž! Pojď! Běž! Kurva! Protože to nevzdám. Sami dva. Ordám. Kurva, jak vidíte tady ti močko stará! Pičo! Tak, jdu do druhého patra. Píčo, blbá, vylezeš to už kurva nebo ne? Yes! Ok, teď speedrun, no, speedrun. Teď speedrun. Mám trošku problém, já už teda hodinu hraju Hello Neighbor a já potřebuji vyskočit tady na jednu pičovinu a já fakt nevím jak prostě. Krabice, byly krabice. A jo. No tak to nebude hovnu. Je to bude hovno, do piče! Já už na to nedám, kurva! Kámo, to jsou takové speedruny, tyjo. No, bude speedrun na můj prdel! Kurva! Jak jsi tam byl, ty kakate starý poloplešatý, kurva! Jak? Ne! Čurák, kámo, tady tento kokot skapal, už je postel do toho sklepa, vole, tam zabírá dětské jak didy. Dětské židy? Jeden válec. Jup. A je to v píči, dámy a pánové. Já nevím, co mám kurva dělat! On neví, netuší, nevidí, nechápe. Vole, lagnutá věramka a pičo zase potom nejde lézt. Myslím, že 2 by ti mohly stačit, ne tenkrát. Pičo, a já, obězní kokot, bych to, vole, vyskočil, bych se zatáhl za tady tu kokotinu. A prostě bych to dál, vole. No, Hello Neighbor. Úhel. Jo, sleduj, co on může udělat a já ne. Pičo, vidíš, co on může udělat? Já nevím, jestli můžu vylézt. Může! Nejde nic. Máš nám pičku, kámo. Počkej, ještě červenou. Tak dík, no vole. Mělo vyjet nahoru, ale to vyjelo trošku moc. Kámo, neříká ta babka teď. Ok, pánové. Po velké strasti, po takzvaně 40 minutách jsem to dal, nevím ani jak, prostě jsem to nějak dal s pomocí kamarádů. Děkuji Luky a děkuji Maty, jo. A jsme tu. Prostě to tady oddělám a vezmu si, co tam je, nevím, co potřebuju, vole, na sklep. Jestli semka doleze soused, tak ho vypáčím do análu, protože už mě nasral moc a extrémně to sere. Ok, jdeme tam.
Co se směješ, já mám retardaci mentální. On je úplně, ale on je miglý, vole. On je mig, vole. Mami, já jsem mig, man. You know what? I don't even care no more. I don't even care no more. I get. Takže kuchyň. Ještě obyvák. Jo, ještě obyvák. No to já už si myslel, že si mě nevšimneš ty. Rašplo stará, vole, seschlá, vole. A tohle bude všechno pro tohoto video. Momentálně šeptám, protože jsou 3 hodiny ráno a teď se to dodělal. A čekal jsem, že to bude trošku víc horůrek, ale nakonec to byla akorát taková jako rejčera spíš a hodně jako momentků. Doufám, že co jsem minimálně viděl kousek toho aktu 2, tak to je o dost víc takové deep a scary, tak doufám, že by to mohlo být trošku lepší vibe než tady tyto funny momenty, jako bavilo mě to, ale nemyslím si, že to je úplně to, o čem Hello Neighbor jako aspoň pro mě. Takže to je z mě všecko, já se s váma loučím, mějte si krásně, dobré ráno, dobrou noc, všecko možné, vole, zdar.